Vítejte na vlnách tajemna, kde se zvedá závoj mezi světy a neznámé se stává známým. Jsme na pokraji transformační nebeské události. Novoluní ve Vodnáři, které nastane dnes před půlnocí, nás zve do nové éry. Nejedná se o nějakou další fázi, ale o hluboký posun ve vědomí, kosmický klíč, který otevře dosud neprobádané oblasti. Symfonie nebeských událostí nás pozvedne a samotný vesmír se znovu uzdraví prostřednictvím geomagnetického šepotu a seismických výkřiků Země. Jsme zváni, abychom se naladili na vibrační změny. Vzhledem k tomu, že přímý pohyb Uranu signalizuje revoluci a tranzit Pluta předznamenává společenské změny, jsme na prahu radikálních inovací a posílení komunit. Ponořte se s námi do tajemství vesmíru a přijměte předsevzetí pro budoucnost, v níž jednota, inovace a soucit připraví půdu pro projevení nové země. Toto je vaše chvíle, kdy se můžete stát součástí této změny, přijmout ducha Vodnáře a přispět ke kolektivní cestě k osvobození a pravdě. 9. února 2024 se zvedne opona a budeme na vrcholu mimořádné nebeské události. Novoluní ve Vodnáři. Nejedná se pouze o okamžik v kosmickém kalendáři, ale o zásadní zlom, kdy se probudí duchovní DNA bytostí, což předznamenává významný posun ve vědomí a úsvit nové éry. Toto novoluní slouží jako kosmický klíč, který otevírá dveře do dosud neprobádaných oblastí vědomí a bytí a vyzývá nás, abychom se ponořili do tajemství našeho nitra a kolektivní psychiky. Toto období se vyznačuje symfonií nebeských událostí, z nichž každá hraje svou jedinečnou roli v kosmickém orchestru, přičemž novoluní diriguje melodii transformace. Tyto nebeské události nejsou jen podívanou na noční obloze, ale působí jako katalyzátory zkoumání a porozumění a zvou nás na cestu do hlubin našeho bytí a do rozsáhlých končin našeho kolektivního vědomí. Zatímco proplouváme tímto obdobím, vesmír odráží své intenzivní a proměnlivé astrologické energie na Zemi, což se projevuje geomagnetickými výkyvy a seismickou aktivitou. Tento odraz naznačuje hluboké a složité propojení mezi pohyby nebes a událostmi na naší planetě. Šepot a hukot Země nejsou náhodné události, ale jsou hluboce provázány s kosmickým plánem a nabízejí nám vhled do mocného vlivu nebeských znamení na duchovní sféru. Tento jedinečný souběh nebeských a pozemských událostí znamená období probuzení a transformace a vybízí nás k prožívání a spolupráci s vesmírem způsobem, který jsme si možná nikdy nedokázali představit. Když stojíme na prahu změn, připomínáme si vzájemnou propojenost všech věcí a potenciál hlubokého růstu a porozumění, který spočívá v souladu s těmito vesmírnými energiemi.
v gobelínu vesmíru je každá nit. Utkána s pečlivou přesností a odhaluje hluboké propojení mezi nebeským a pozemským. Nedávná vlna slunečních erupcí třídy M, která představuje vyvrcholení 25. slunečního cyklu, vrhá na tento složitý tanec zářivé světlo. Tyto sluneční erupce, které vycházejí z ohnivého srdce slunce, nejsou jen vzdálenými jevy. Procházejí vesmírem a ovlivňují Zemi viditelným i neviditelným způsobem. Uprostřed tohoto nebeského baletu je přímý pohyb Uranu před zvěstí náhlých posunů a změn. Uran je známý svými asociacemi s revolucí a inovacemi. Jeho vliv však přesahuje metafyzickou rovinu a projevuje se hmatatelnými změnami na Zemi. Toto období se vyznačuje nárůstem přírodních kataklizmat. Volání, včetně seismické a vulkanické aktivity, jako by sama planeta reagovala na Uran a vyzývala ke změnám. Přímý pohyb této planety působí jako katalyzátor, urychluje procesy, které se mohly vyvíjet postupně, a vyžaduje od všeho živého přizpůsobení a odolnost. Monumentální 20letá cesta Pluta vodnářem otevírá další kapitolu tohoto kosmického příběhu. Tento tranzit není jen astrologickou událostí, ale předzvěstí společenských metamorfóz. Plutové vodnáři si představuje svět, v němž decentralizace, radikální inovace a přerozdělení moci nejsou jen ideálem, ale hmatatelnou realitou. Je to revoluce. Tato éra slibuje demontáž přežitých struktur a zrod plnohodnotných komunit, v nichž kolektivní blahobyt a technologický pokrok připraví půdu pro budoucnost, která bude ctít vzájemnou propojenost života. Tato nebeská hnutí nás společně vybízejí k zamyšlení nad naším místem ve vesmíru a nad mocí vesmírných sil, které utvářejí nejen fyzický svět, ale i strukturu naší společnosti. V této době změn si připomínáme křehkou rovnováhu mezi změnou a stabilitou, chaosem a řádem a potenciálem obnovy, který spočívá v přijetí neznámého. Ve velké vesmírné hře nebeská uspořádání vrhají svůj pohled na Zemi a vplétají do struktury naší existence témata moci, kontroly, svobody a odhalování pravdy. Tato vyrovnání nezůstávají jen tak bez povšimnutí. Spochybňují samotné základy společenských struktur a působí jako katalyzátory hlubokých změn směrem k transparentnosti a osvobození. Zdá se, že samo nebe vyzývá k ukončení závojů iluzí, které nám dlouho zakrývaly zrak, a vyzývá lidstvo, aby se postavilo stínům a přijalo světlo pravdy. Když novoluní vychází na znamení vodnáře, přináší sebou vlnu potenciálu, posvátný okamžik nabitý příslibem začátku. Tato lunární událost není jenom znamením doby, ale také majákem. Majákem změny, jednoty a respektu ke všem formám života.
vyzývá nás, abychom formulovali své záměry nejen pro svůj osobní růst, ale také pro kolektivní vývoj naší planety. Duch vodnáře se svými vizionářskými ideály a humanitárními podněty prostupuje odlišnostmi, které jsou nejen tolerovány, ale i oslabovány. Čas, kdy jednota neznamená uniformitu a kdy úcta k životu se vztahuje na všechny bytosti i na samotnou zemi. Je to čas k zamyšlení a činům. Čas představit si budoucnost, kterou chceme vytvořit a podniknout kroky nezbytné k jejímu uskutečnění. Novoluní ve Vodnáři nás vyzývá, abychom přijali svůj jedinečný přínos kolektivu a podpořili změnu prostřednictvím inovací a soucitu a stavěli mosty tam, kde dříve stály zdi. V tomto mocném okamžiku si připomínáme, že síla utvářet budoucnost se skrývá v každém z nás, spojených společnými vlákny našeho lidství a našeho místa v obrovském, rozvíjejícím se vesmíru. Únor 2024 se odvíjí jako plátno pomalované živými tahy důležitých astrologických událostí. Merkur, Mars a Venuše vstupují do znamení vodnáře a každá planeta přináší do kolektivního vědomí svou jedinečnou energii. Merkur zostřuje náš intelekt a komunikaci, vyzývá nás k inovativnímu myšlení a propojení na hlubších úrovních. Mars pohání náš elán a odhodlání a inspiruje nás k činům, které posunou společnost kupředu. Venuše nás objímá, pečuje o naše vztahy a oceňuje krásu a nabádá nás k harmonii a jednotě. S přechodem do období ryb nás vesmír vyzývá, abychom se ponořili do hlubin své intuice a spirituality. Tento čin nám připomíná propojenost všech věcí a žádá nás, abychom naslouchali jemnému šepotu vesmíru a tichému tlukotu našeho srdce. Vody ryb nás omývají a přinášejí léčení, tvořivost a hlubší smysl pro empatii a spojení s kolektivní duší. V souladu s transformačními energiemi novoluní jsme vyzýváni, abychom se vydali na cestu rozjímání a meditace. Je to čas, kdy se můžeme podívat do svého nitra, prozkoumat rozsáhlé krajiny našich vnitřních světů a objevit semínka našich záměrů, která chceme zasadit a pěstovat. V tomto období je zásadní podporovat společenství, protože si připomínáme, že růst a transformace nejsou osamocené snahy, ale že jich dosahujeme prostřednictvím jednoty a spolupráce. Jsme povzbuzováni k tomu, abychom přemýšleli jinak, zpochybňovali status quo a hledali nová řešení výzev, kterým náš svět čelí. Tato doba nás vyzývá, abychom jednali soucitně, oslavovali a uznávali lidi kolem nás, aby každý skutek laskavosti přispěl k projevení nové země. Než se sladíme s těmito nebeskými energiemi, nejsme jen pasivními pozorovateli kosmického tance, ale aktivními účastníky utváření našeho společného osudu. Jsme povoláni vnést své jedinečné světlo
do tkaniva života a společně utkat budoucnost, která ctí ducha vodnáře. Budoucnost změny, jednoty a respektu ke všemu živému. V únoru 2024, kdy se naše nebeská cesta blíží ke konci, stojíme na pokraji hluboké transformace, vedení hvězdami a poháněni kolektivní vůlí razit novou cestu. Planety zatančily svůj tanec a svým kosmickým světlem nám ukázali cestu vpřed a vyzvali nás, abychom vykročili do budoucnosti, kde jsou inovace s citem a jednota prvořadé. Je to čas pro reflexi činů a hluboké smysluplné změny, a to jak vnitřní, tak vnější. Využijme poznatky a energie, které jsme v tomto příznivém okamžiku získali, a začleňme je do svého každodenního života. Nechť nás duch vodnáře inspiruje k odvážnému snění, zpochybňování hranic možného a jednání se srdcem plným lásky a rukama připravenýma budovat. Společně se vydáme na cestu k nové zemi, s vizí světa proměněného silou společenství, inovací a hluboké úcty ke všemu živému. Zatímco se noční obloha mění a planety pokračují ve svém věčném tanci, vzpomeňme si, že každý z nás v sobě nese jiskru božství, ten kousek vesmírné skládanky. V jednotě, soucitu a inovacích nacházíme klíč k budoucnosti s neomezeným potenciálem. Vykročme směle do této budoucnosti, vedeni hvězdami a sjednoceni naším společným lidstvím. Cesta pokračuje a my se na ní vydáme společně.